mazec, jo. Okay. Freaking Sylvester. Okay. Ale hele, jako. Vypíš, já to mám tady značí strmě. To je to náš mikrofon, a to je mikrofon. Já. Mazec, ty vole. Zkus tam, a už to není. Tak tohle to je na proseku. I z Czech Republic. Praha 9. Ale počkej, to zní zajímavě. Mě to až baráčka. To je nejlepší, ale. Oh my god. Tak počkej, hele, jako to jezdí, a to jezdí. Jo. Se skoro zjízdí. Nejlepší, už je to zase. To je nejlepší, jako fakt. Oh, to byla ráda. To je blbý. Já to o to nemůžu potočit. To se mnou je sranda. Někdy. To jsem já. A Hanka pospíšila. Oh. No to nic nebylo. To rozděl už ne. Já už nevím. No a nech to, no já se snažím to natočit. No tak když to mám, tak si to tak jo, tak. 1, 2, 3, go! To nějak nejde. No počkej. No, že to je tak tohle video bude asi na 20 minut. Kolik máš? Já nevím. 2 minuty. Oh my god. To nic. Oh. Ty špičky tam, ty jsou vlastně nejlepší. Pokud tam ještě nějaký jsou. Nie žádnej člověk.
Že to voní, čem už to asi vypnu.